teď tady máme Slay the Spire. Tak, konečně všechno. Cajk, všechno běží. Slay the Spire, karetní hra, singleplayerová karetní hra. A jo, my pokračujeme v minulém runu, který jsme měli. Minulé hře, kterou jsem včera... Ne začal, ale pokračoval zase, protože to byla hra, kterou jsem hrál před x měsíci. A je pěkný, že přestože, myslím, že vycházejí nějaký patchy, že se to čas od času různě aktualizuje ta hra, že ta hra, ačkoliv jsem ji hrál třeba, já nevím, čtvrt roku dozadu, nebo jak dlouho to bylo, že stále jako tam zůstala, že by to nenapíše jak u jiných her. Safe není kompatibilní, nebo tý to automaticky nezruší, takže jen je prostě škoda, že nemůže člověk hrát víc her najednou, no. Dobrá, nás čeká, bednička ještě ke všemu. Jo, my jsme se nerozhodli včera, co si vezmeme. Tak my jsme porazili bose z toho aktu 3, myslím, že nebo co to bylo. A musíme si vybrat relik, což je tahle ta sranda, která nám přidává nějaký bonusy. A máme zde, jsem si vybíral, myslím, že tohle. Já jsem si to vybral, ale ono se to neuložilo. Ok, tohle jsem si vybral. Jo, ono se to neuložilo. Já myslím, že se to uloží teďka. Jakože v dalším aktu, ale ono se to uložilo ještě před výběrem té odměny. Zajímavé. Takže máme zde tři cesty. Jestli znáte FTL, tak je to podobný, kudy se vydat. Tady nás čekají buď to nějaký obchod, nepřítel, nebo nějaká záhada, něco, cokoliv tam může být, anebo tady boss. Bosák. Takže my to vezmeme asi... Kde máme peněz? Chceme jít do obchodu? No, můžeme to vzít sem. A případně do obchodu nebo dál a pak to vzít takhle. Tady odpočinek zase a bosák. No, tahle cesta je strašná. Ale tady nás čekají dva bosové, to je ještě horší. Vezmeme to tudyma. A co pak je Thorn, co jsme včera neměli. Když na něj zautočíme, dělá 3 damage zpátky, to není hezký. Ten dává debuff, ten dává buff. A jop. Dobrá, my si dáme určitě Apotheosis, což nám upgradeuje všechny naše karty. Chill dáme a tohle dáme. Takže prvé tohle. Tohle. Jo, ono to dává, Máme blok, takže si můžeme dovolit zautočit na Parchanta nějakýho. Takhle. A tohle zahrát nemůžeme. Ty bláho, teď budeme dostávat ale dost bloku, to je fajn. Nazdar Pepíku, vítej. To se mi líbí. To se mi líbí, těch bloků budeme mít dost. Co diskartneme? Asi tohle. Použijeme tohle, diskartneme. Jo, my nemáme blok teďka, OK. Protože když na něj zautočíme, dá nám 3 damage a to bychom dostali už, kdybychom udělali tohle. Takže my prvé zahrajeme. Ne, my zahrajeme tohle. Nebo ne? Ne, tohle je draw. To dostaneme blok a rovnou dáme 13 damage. Prvé blok, pak damage. Ale my uděláme tohle. Tím získáme blok, co jsme získali ještě. Jo, další kolo blok, jasně. To je jako tohle značka. Tohle to discardneme, to úplně asi nepotřebujeme. OK. Na konci svého kola. Na konci svého kola nebo celkově kola? To uvidíme teďka asi. A 15 damage artefakt, protože on dává debuff, takže nám to pomůže. Jo, a ještě můžeme dát tohle 100. A to by chtělo, protože... Proč ne? Můžeme.
Jo, na konci mého kola a pak hrajou oni, jasně. Okej, okej, nazdar. Ježišmarja, J-Lock. J-Lock, vítej. Co dávají za evoke? 6 blok, Máme hodně blokových teďka. Samý blokový kart. 18. Nemáme žádný útok. Jo, oni dávají už 5. Ouch. Tohle určitě. Příští kolo bude mít energii. Jako... Udělal bych tím místo pro další ten, ale to je asi jedno, protože evokovat to úplně nepotřebujeme. To je zbytečný teďka. A tohle je asi teďka taky zbytečný, takže čau. Máme blok na rozdávání normálně, ale potřebujeme je zabít. 7, no, to je, to nebude dobrý, to nebude dobrý. 34 všem. Nádhera. Nemáme ale blok teďka aktuálně. Tohle je super. Ohoho, na začátku. Jo, ale to teďka nefunguje, sakra. Ale dronem karty. Ne, to je vlastně energie. Proč jsem myslel, že to je? Já mám dvě karty. Jedna mi přidává karty. Podle toho, kolik jich mám tady, a jedna energie, já jsem si to popletl teďka. Ale my je evokujeme všechny, takže budeme mít... dostaneme za 12. Tak, ideálně. Tak, bum bum bum, to vykryjou tyhle sty a dáme tohle sto, což je krásný. A klidně dexterity, protože proč ne? To jsem mohl dát předtím, abychom měli víc toho armoru, ale ono to je vlastně jedno. Jo, ono to funguje i na tohle, když tímhle orbem zautočíme, nebo ten útočí automaticky, tak vrací zpátky. Není pěkné, ale channel random orbs, takže tenhle ten evokne, tím pádem máme nějaký blok? Hele, máme blok. Máme bloku. Tímhle zabijeme. Čau. Nazdar bazar. Easy peasy. Aha. Ale to asi nepotřebujeme. Potřebujeme nějakou kartu navíc teďka. Hologram asi ne. Outmanever asi ne. A Hello World na začátku svého kola. Přidej náhodnou common kartu do své ruky. Hele, asi ne, dáme si HP. Tak, peněz máme... Kde je další obchodník? Tady je obchodník. To není špatná cesta tohle, ale... Uvidíme, půjdeme tu dymo. Na obchodníka ještě kašleme. Narazili jsme na jako docela... stylově oblečenýho, nebo jako hodně cool vypadajícího, veselýho gremlina. Je čas roztočit kolo! Jsi připraven? Samozřejmě, že jsi. Hrajeme. Ew. Takže, co tady je za možnosti? Shite. To je... Ew, peníze. Dostaneme peníze. Vyhrál si peníze, zlato, jej! Wow, 300 zlaťáků! Měli jsme 271. Wow. Mazec. To je boss, anebo normál? Jak to poznám? No, vzhledem k tomu, že dává za 15 a má 95 života, mohl by to být boss. Co je tohle z toho? Na konci svého kola získej 3 sílu. To není hezký, ale...
bloku máme dost. Bloku máme na rozdávání zase. Tohle. Chceme dostat 2 damage? Asi úplně ne. Co nechceme? A mě asi všechno vyhovuje tak nějak, takže si to necháme. Auč. Za kolik by to bylo? 5 plus 6, 6 krát 9, 50, toho zabije, ne? Nezabije ho to. Zabije? Fakt, že jo? OK. A to je hezká karta. Ale já už ji mám. Udělej 20 damage a sníž cenu této karty o 1 v tomto souboji. Hele, karty máme dobrý. Nebudeme zbytečně zaplácávat. Jdem k tomu obchodníkovi teda. Mucísek, nazdar. Vítej. Tak. Legendárka, OK. Udělej 20 damage. A jestli to zabije non-minion enemy, takže nepřítel, který není minion, získej 20 zlaťáků. Ne, tohle je ve slevě. Co to je? Kdykoliv obdržíš damage, tak vlastně získáme jeden lightning, což je ten orb, který my máme hnedka od začátku. Ale ono by to hodně tam zchangeovalo ty orby, což se mi úplně nelíbí. Jestliže nemáš žádný blok, získej 11 blok. A tohle to je... Získej 7x blok X times. A X times znamená, kolik nám to X znamená, kolik nám zbývá many. Takže pokud nám zbývá 4 many, takže 7x4. Tady máme nějaký reliky. No, takže když vezmeme nějaký karty, tak můžeme upon picking up upgrade 2 random attacks. Upgradeovat 2. No, počkej, když je vezmeme jakoby do balíčku sem, nebo když je vytáhneme ve hře, asi když je vezmeme sem, tak můžeme upgradeovat 2 attack karty. Každé kolo získej každé 3 kola získej energii. OK. Když se koukáš na svůj balíček karet, které můžeš táhnout. Karty jsou nyní zobrazeny v pořadí. Cheating. To není špatné. Hele, tohle se mi líbí. A přemýšlím nad touhle kartou. Ale on je to takový, jakože zaplatíte manu a... On to nic neudělá. V to daný kolo, což je takový vždycky pitomý. Ale je to power karta aspoň, a my tam máme nějaký bonusy na power karty. Ale jo, proč ne, zkusíme to. A Lektvary má jaký? Plated armor, 3 weak, 3 vulnerable. Tohle to je za 200, ale úplně si nejsem jistý, jestli to je zas takový... Jestli to potřebujeme, protože my ten balíček vidíme vždycky tak jednou, dvakrát za hru. Není to tak zásadní.
Tohle by mohlo být fajn, protože my nemůžeme upgradeovat karty. Ale zase na druhou stranu, všechny karty máme hnedka Nemusíš mi to sem dávat všechny ty pistáci, děkuji. To je celý pitlík, jak to je. Aha, děkuji. My vlastně máme kartu, která nám na začátku kola zaplatíme 2 many, použijeme tu kartu a upgrade nám to všechny karty v balíčku, takže tohle je vlastně nesmysl. OK, takže jdeme dál. Jo, no, to je tenhle ten Apotheosis, ten nám okamžitě upgradene všechny karty. Jasně, co ty máš? Meliable. Když na něj zautočíme, nebo když obdrží útok, tak získává 3 blok. Zisk bloku roste, okej. Okay. Nemáme zrovna teďka ideální karty, to vám povím. 21 damage nám dá a my bychom potřebovali trošku snížit tu damage. Nemůžu si dovolit, no 11 damage teďka získáme. A čeká nás hlavně boss, já nemůžu úplně teďka aspoň tak. To jsem si nepřečet. Potom, co na něj zautočím, změní typ útoku. Oši. To bude zajímavý. OK, budeme to riskovat ještě. Já to riskovat úplně jako nechci. To bude zajímavý. To je hnusák tohle. Chtěl by to blok, ale my žádný nemáme. Můžeme táhnout. My můžeme udělat damage. Tím ale změní zase útok a získá blok. My získáme nějaký blok tady. Jdeme na to, proč ne? Aha, výborně. Tohle se bude hodit, budeme získávat víc bloků, takže vyčleníme tohle, což je taková proměna, taková divná, protože tím, že útočí, tak furt mění ten svůj záměr, takže to nebude úplně ideální pro nás. Boom. Aha, to se nepočítá. Dobře, tak to nevadí ve výsledku asi. Ale co to je debuff nebo jasně. Takže použijeme tohle artefakt, protože ten to bude negovat tohle z toho. Je to ono, že jo? Myslím, že jo. OK. Dobrá. To by měl negovat a my se můžeme podívat na balíček ještě ze zhora, co tam bude zajímavého. Jestli tam bude něco zajímavého. To je samej blok tam je. Frike, vítej, díky za follow, vítej. My nepotřebujeme tolik bloku. My nepotřebujeme tuhle kartu. Určitě nepotřebujeme tuhle kartu. A dexterity, ale zase. A trofám si říct, že nepotřebujeme. Ne, tuhle si necháme. OK. Tohle dáme do pryč. A zase za nula. Dáme to do pryč. A konec kola. A dostaneme ťavku za 15, což není. No, za 15 ne, dostaneme za 9. Docela nemilé před bosem. Docela hodně nemilé. Docela velmi špatné.
Když použijeme tohle, vytvoří to dva orby, tyhle ty evouknou, takže získáme 6 blok a uděláme 13 damage, což je fajn. My máme tohle 31 blok, takže v podstatě asi jakýkoliv útok na nás pošle, tak jsme v klidu. Ou, a tohle je hezký. Nemůžeme ho zabít ještě. Tak. Jo, a máme dvě plazmy, což není úplně asi ideální. Hele, dáme tohle. Oba je už nedáme, takže dáme tohle. Tím se ale zbavíme sakra Frostu. Já se nechci zbavit Frostu. Nevadí. Musíme ho zabít co nejrychleji. A neútočí. Což je ideální. Dáme si ještě tohle. A jdeme dál. Grand finále je trošku brzo, ale budíš. Dvě many získáme, jednu manu získáme vlastně, takže proč ne? Co jsme získali? Shift, velice úplně k ničemu. protože nemáme žádný šivy. Jo, a problém je, že bych rád použil tohle, ale to s ničím nemůžeme zkombinovat, protože tohle je exhaust. A to na to nefunguje, pokud vím. Ale zkusíme to. Ale nefunguje to. Co je tohle? Rebound, jasně. Ale ne... No, nefunguje to. Die, tady není. Je to přesně tak, jak jsem si myslel. A navíc to teďka schytáme za 21. Auč. Další plazma, já nechci plazmu už, sakra. 34! Uj. Musíme tě zabít, kolik máš? Receive attack damage, channel to lightning. Pozdě. Fusion, channel on plasma. Cost one less, eviscerate. Jo. To jsou hodně špatné karty a... Oh, počkej, 24. Kaput. Že jo? No jasně. Auč. To bolelo. A Channel One Frost... Ole, to není špatný. A už máme přeorbováno zase na druhou stranu. No, a jdeme na bose bez s půlkou. Něco málo přes půl. HP. Za 18 dostaneme. Kolikže to uděláme? 15 a 2x, to je 12, takže 27. Zabijeme tohohle parchanta asi. Evokovat teďka orba. No teďka ne, za dva bychom ho evokovali, takže... To random enemy. Tím se ho zbavíme, ale já nechci se ho teďka zbavovat úplně, nemít žádný orb, tak ničemu asi. Okej, dáme to na tebe.
dáme to na tebe. Tak, tím vykryjeme tu damage a... Jakoby bychom ho možná, no náhodně, to náhodně, takže není jasný, že bychom ho zabili, ale... Ale radši si nechám ten orb. OK. Vykástil dalšího miniona. Co dělá teď? Za 30, to je krásný, děkuju moc. A my to... Za 25 to si děláš srandu, ale ovšem. Dostaneme aspoň blok 3, takže za 27 dostaneme. A máme tady nějaký blok. Channel 1 plasma nechci, děkuju. Channel 1 2 random orbs. Nechci, děkuju. Dobrá, to by mohlo stačit. Fuj, to bude hnusný, to bude bolet. A 27, jauč. A 26 teďka, jsme kaput. Pokud ho nezabijeme, což ho nezabijeme, nebo neblokujeme. Máme 11 blok. Máme 20 blok. Teď je otázka, jestli nepoužít radši tohle a doufat, že tam bude blokovací karta. A diskártnout tohlensto. Zkusíme to. Jo, tak ne. Nemůžeme to zahrát všechno? Můžeme, ale pak už nemůžeme zahrát nic. Jo, že bych zahrál tohle, protože to je power karta, takže bychom dostali dvě karty do ruky a pak bychom zahráli tohle 11 blok, pak bychom dali 9 blok, takže 20 blok a pak bychom zahráli tohle damage, ale ty karty, které bychom táhli, už bychom nemohli hrát, protože máme jenom 3 energie a to by stálo 3 energie, takže máme smůlu. Tohle to teda vyhodíme, musíme něco vyhodit a tohle to vyhodíme, tohle to zahrajeme. Tím pádem ty orby se budou spouštět i na začátku kola, nejenom na konci. Dáme 11 blok, 9 blok a 20 damage. My obdržíme tak 6 damage. Máme něco, máme dvě energie, no to k ničemu. Ne, vlastně my máme ještě blok, OK, 3 damage jenom, paráda. Teď nevíme, co dělá, pravděpodobně bude něco vyvolávat, anebo může i útočit, což nevíme úplně jako přesně. A teď otázka, jestli zahrát náš největší blok, který máme. A nebo ne. Ale blíží se 10. útok. Ten už je tady. Takže to uděláme. 9. a 10. bude za 24. Táhneme kartu, získej 13 blok a další, hele 13 blok je dobrý, to by nás mohlo i zachránit, protože máme blok nějaký tady. To nás zachrání a... Dáme tohle. Dáme tohle, to je 10 damage a... Táhneme kartu za každý unikátní orb, takže 3 karty si vytáhneme. A já potřebuji teďka tohle upřímně, chill. Tím pádem evokneme tohle. A dostaneme další frost, takže další armor budeme dostávat. Ideálně. Zahrajeme tohle, protože to nám táhne ještě kartu, třeba bude za nula a budeme jí moc zahrát. Ale máme ještě energy flašičku, takže...
můžeme i to. Uděláme tohle, uděláme tohle, uděláme tohle. Kolik získáme? 4 energie. Jednu utratíme, takže získáme 3 za tuhle kartu plus 2 za tuhle. Takže 5 energie. Potřebujeme 5 energie. Nepotřebujeme, potřebujeme jednu, abychom ho co nejvíc zranili. Tohle by bylo super, kdyby tohle bylo na téhle pozici, ale není. Hele, použijeme tohle a uděláme tohle, tím ho co nejvíc zraníme. Já myslím, že máme dost armoru. Řekl předtím, než skončil, prohrál. Tohle ale už dlouho nedostaneme, protože tady je jedna karta jenom a než se probereme tímhle, tak už to skončí asi. Okej. My dostaneme ještě blok za tohle, 6 ještě bloků. To je dobrý. To bude dobrý, to bude dobrý. Jsme v klidu. Miniony, okej. Pohodě. Pohodě, teď ho zabijeme určitě. Lup už máme. Of your next orb 2 times. The one time, okay. Channel 1 plasma, to nechci, určitě. Tohle dej do háje, to nechci. Kdykoliv zahraješ power kartu, táhni 2 karty. To se mi teďka hodí, protože použijeme tohle. A teď bych potřeboval tu lahvičku na energii, teď bych ho zabil. Shit. A my použijeme tohle. To je 10, 11. My získáme ještě 6 bloků. Takže máme 9, takže to je furt málo, takže použijeme tohle ještě. Tak. OK. Čup. Grand finále zase bokem. Jo. Jsme dostali weekend, OK. Sláva, hurá, to bylo to těsný teda. Future card rewards have one additional card to choose from, co? Ah. Bullet time, za 3 many, auč, to je drahý. Nemůžeš táhnout další karty, tohle kolo. Sniž cenu všech karet ve své ruce na 0. Ohoho, to je hezké. To není vůbec špatné. To ale není vůbec špatné. Mně se líbí to die teda. Tohle bosse jsem měl docela problém s damage. Málo. Pojďme si odpočnout. 57 minut. Málo. Budeme se muset vzít touhle. Ty krásu, jsme docela v háji, ale prosím pěkně.
jsme to vzali blbou trasou, protože tady nás čeká, já jsem viděl, proč to chci vzít jinudy. Tady nás čeká obchod. Ne, truhla vlastně, ne obchod. A tady další souboj a boss. A souboj a boss, ale půjdem, musíme takhle, no. Ne, takhle, blbče, takhle. Nemusíme na bose. Fuj, jsem blbej. Jup, jsem. 170! Příští útok bude dvojnásobnej. Co to je? Na konci co? Na konci svého to kola obdrž 10 damage. A ještě mi dá za 22, takže 32 damage teďka dostanu. Tohle dáme. Dostaneme stále 32. My dáme tohle, tohle a tohle. Což nezahrajeme, protože nemáme dost. ...24 dostaneme teďka. Dostaneme... Můžeme dostat 5 energie. Což je k nám k ničemu, protože to se nezahrajeme. No, teoreticky můžeme zahrát tohle a pak táhnout ještě kartu. Ale proč ne? Proč ne? Stejně to půjde do háje. Ale musíme musíme diskárnout tohle z toho. A je to plazma, to je taková horší spíš. Ah, frost, super. Paráda. Dostaneme teda 19. Aspoň trochu se to sníží. No, tohle musíme zahrát určitě. Prvé zahrajeme tohle, protože to nám táhne nějaký karty. Dvě. OK. Další draw. ...26 dostaneme od něj teďka. A my můžeme dát 24 s těmahle dvouma kartama, nebo 34 s touhle. OK, dáme tohle teda. A dáme tohle, protože to budeme mít 11 blok ještě příští kolo taky. Cool. Máme 22 bloků. Jiný blok nemáme, takže to jsme v háji. Můžeme zahrát kompletně celou ruku. Budeme mít 25 bloků teda ve výsledku. To nemizí tohle. To je výborný. OK, zahrajeme tohle. Prvé. A zahrajeme tohle, protože to bude primárně spouštět orby dvakrát. A táhneme díky tomu kartu. Grand finále zase... To. Brzo.
Ještě táhneme karty? Ještě táhneme karty. Okay. Dvanáct, dvacet. To ve výsledku není tak dobrá karta, jak jsem si myslel, protože nám to moc hejbe s těma orbama a ten Frost je skvělej. Protože prostě přidává blok. Takže to asi uděláme úplně jednoduše. Máme ještě nějakou power kartu? Ještě máme power kartu jednu. Ale což. Dobrá. Příští kolo chceme blok. A nemáme blok. Ha. Ona nás zaútočí, tím pádem tohle zmizí. Protože se vytvoří dva, tamto se posune, takže budeme evokovat Frost Orb. A tím pádem se ho zbavíme, no. Tohle dáme do pryč, no nedáme, počkej, to je kolik? 34. 34... No. 49. To je mrtvej, tak to necháme. Mrtvej. Vykaput. Cool. Asi nic nechceme. Se budeš zase týdny psát v datech 2019? No to teda. To teda. Jahůdka. Aha! Po zvednutí zvyš o 7 HPček. Nás to i vylečí vlastně. Ha, super. Takže jdeme na tohle, pak na bose a pak sem. Ideálně nesmíme obdržet žádnou damage. Což úplně asi nevíde. Protože teďka na nás jdou z 28, z 38 damage. Ha, výborně. Jsme mrtví. Mhm. Byl asi zbytečný. To byl asi úplně zbytečný. Protože jsem si zase spletl, že to je... no nic. Kolik uděláme? 12, 27? OK. To bylo úplně zbytečný. Jo, chr. Na bose si nechtěl, chtěl si jít rovně, ale tam je v každý lani je boss. Tu, co jsem vybral, je nejmíň vražedná. Za předpokladu, že přežijeme tohle, což pochybuju. 34 blok, no teďka jako... No musíme to použít, no asi. Ne, nemusíme, paráda. Doktor Froggy, vítej. Díky za follow, vítej. OK? OK? OK. Taky nemůžeš picnout tohle.
Jau. Když použijeme tohle, evokneme oba ty orby, takže uděláme 9 damage náhodnýmu a získáme armor z tohohle. Můžeme zahrát všechno stejně, takže... Jo, 18. 18 armoru. Nebo bloku, nebo jak se to jmenuje. Ty dáme tohle, tím zabijeme jednoho, ale tomu zůstane jedno HPčko, no takže budeme se použít na to tohle 100. Tak. A použijeme mi tohle, protože příští kolo rovnou získáme ještě 6 bloků, což se hodí. A tohle se teďka používat nebudeme, protože to by evokovalo tohle, což je jenom další blok navíc, takže zbytečné. A mohli bychom ho picnout? Yep. Pic kozu do vazu. Nice. Máme ale strašně málo HPček na bose. Takže tady asi nic nechceme, takže tohle. Jo. Jo, vlastně ne, rovně, kecám, sorry. Jo, díky, jsem vůl. Jo, jsem, ne jsem, jsem. Jsou normální. Já měl za to, že tady je všude boss. Sorry. Měl jsi pravdu. A ah, to jsem měl jít radši na toho bose teda. 300 zdraví. Ach jo. A nějaký blok máme tam? Jo, máme dost bloku. Možná až moc bloku. A... Ale si nedáme. Zbytek si necháme. A jo. Skvělý, máme frail, takže získáváme méně bloku o 25% a máme weekend, takže získáváme, takže dáváme méně damage o 25%. Výborný. No, určitě chceme tohle. A potřebujeme co nejvíc bloku, takže tohle. Tohle. A stejně dostaneme 12 damage. Dostaneme 3 bloku. A možná nedostaneme 3 bloku, protože máme to frail. Dostaneme tohle. A tohle dávat nebudu, protože tím bychom se zbavili frostu. Takže nic. Žádný lektvary nemáme, škoda. Au. Jop. Co dává teďka? Buff, ok. Jednu plazmu možná bychom mohli dát. Jak dlouho? Ještě 2 kola. Tak a... Dexterity, tím získáme víc bloků. O. Jsem se ani nevšiml, sakra. Chceme channel tenhle, no za jedno mana, za, nebo za dva, to by dostal 18. Takhle dává, dostává 4 furt. A je dobrý, necháme to takhle. Síla 3, bomba. 16, to není marný teda. Jenom nějaký lehký blok by to chtělo. A nebo teda tohle. Dáme tohle. Dva random orby. Tím přijdeme o tyhle dva.
Prvé to uděláme takhle. Power card. Máme jako power kartu? Nemáme power kartu. Co byla ta bota? Jo, kdykoliv bychom udělali 4 nebo méně neblokovaného útoku, nebo neblokované damage, zvýš to na 5, což je super. Já to nechci channelovat. Takže nic. Dvakrát za 0. A tohle určitě teďka do začátku. Potřebujeme energii? Teoreticky jo, za tohle. Ale dostaneme jenom jednu energii, takže nedostaneme žádnou energii, ok, tak nic. A discardneme něco. Chceme channelovat Dark? A je to 14 damage zase na druhou stranu. A tohle to teda discardneme, protože to nechci teďka, je to zbytečný. To je dobré. Discardneme tohle, jasně. Tohle už je za 3 many jenom teda. Za 3 many uděláme 24 damage. A nebo... No víc neuděláme. A nebo uděláme 13 damage a... Orb se bude spouštět dvakrát. Asi zbytečný. Víte co, uděláme tohle, uděláme... No. Děláme to takhle. Přemýšlím, jestli je rebootovat teďka. Mám dost karet za 0, ale asi nemá smysl. Asi úplně nemá smysl. Za 31, wow. Skvěle, nemám žádný blok. Takže jsme mrtví. Jo. Jsme mrtví. Jsme mrtví. Shit. Elektvar žádnej. Uděláme 25 damage. 37 damage. OK. Rip. Rip in pepperoni. A jsme skončili. Ne! Neskončili! Lizard Tail. Ten nás zachrání, protože kdybychom zemřeli, když zemřeme, tak nám to přidá zpátky půlku zdraví. Au, teďka za 44. Shite. Ale máme blok. Máme 40 bloků, budeme mít ve výsledku, takže 4 damage dostaneme. Příští kolo získej 2 energie, to je tak na hovno karta tohle, pardon teda, ale je. To je ta, to, co dostáváme random, tu common. OK. Prioritně teda hrajeme tohle. To je bez debat. Prioritně možná zahrajeme i tohle. Tohle. Odstraníme tohle. Když použijeme tohle, mně se líbí docela mít tolik many. Nebo o jednu manu navíc. Evoukli bychom všechny tři, takže bychom udělali 9 damage.
6 bloků bychom získali, což už nepotřebujeme ani. A získali bychom ještě 2 many, takže bychom byli furt na 3, protože to stojí 2. A získali bychom lightning, to bychom měli stále, frost stále, super, a dark místo toho. Místo té plazmy. Takže by nám zůstalo 3 many, mohli bychom tak zahrát tohle, příští kolo teda 6 many. A udělali bychom ještě 12 damage a ještě tohle bychom udělali. Víte co, uděláme tohle prvé, protože táhneme karty za každý orb, unikátní. Grand finále bohužel. A teďka můžeme udělat tohle. Čímž se dostaneme zpátky. Na 2 many. A zahrajeme tohle a tohle. Tak. To půjde zpátky do balíčku. Dobrá. Příští kolo bychom ho mohli zabít. 37 zdraví. Jo, to bychom mohli, protože můžeme channelout tohle a to bude za 5x9 je hodně. Do. Cool. Swift Potion, jasně. A dva orb sloty. No tak to jako možná i beru, hele, zase na druhou stranu. Mít tolik orbů, ale zase člověk nemůže evokovat tak snadno. Ale jo, vezmeme, proč ne. Sranda. Tak a odpočinek, sakra. Zasloužilý odpočinek. A jsme skoro naplno doplnění. Noise. A hele, bossu máme až, takže nebudeme riskovat, půjdeme touhle trasou. A navíc ty slabý potvary jsou stejně silný jako bossové, se mi zdá. A ne, to nesnáším, co to je. Je 40. A co dělají ten block is not removed at the start of the turn? Oh. Počkej, takže tomu musím dát 40 v tom kole? Shite. Co je tohle? Za 3 kola exploduje a udělá 30 damage. Ok. Že primárně ho musíme zabít. Proč ne? Dík. Příští kolo zabijeme. Ne? Ha, štěstí máme. Výborně. Náhoda vyhrála. Táhni 3 karty. Okej. Dobrá. 65, no to si dělá srandu, jako. To si dělá srandu, kamarád. Prevent the next time you would lose HP. Což bude teďka. Ale chceme za to plítat 2 many. Král zemřel, ať je král. Díky za klip. Ale tohle je buff. Okay. A kolik máme? 5 many. Můžeme zahrát všechno tohle. Asi ideální. Zase plejtva 37 blok se mi nechce úplně na tohle. Ale co jinýho? Tohle. A zahrajeme tohle. OK. Okay.
Jaj, ono se to vyrušilo těma... Jo, to mi nedošlo, ono se to vyrušilo tímhle. Thorns. Protože dostávám... Au. Chceme schytat za 10, teda v tom případě. Asi jo. OK, schytáme za 10. Co se dá dělat? Teď to bude za 20. A máme 10. útok, OK. Tohle je nejlepší. Co chceme dát na vršek balíčku teďka? Tohle nebo tohle? Asi blok. Ale vzhledem k tomu, že jsme bloku moc neměli, tak to je ještě hodně, takže... když dáme tohle, takže nám dá za 4 damage, což si můžeme asi úplně i dovolit. Ale tohle chceme, to je lepší mít ten na začátku, to je exhaust, blbče, jsem si zase nevšim. A on má artefakt ještě navíc, takže je to k ničemu úplně, fajn, výborně. Skvělá práce, doktore. Jsi všímavý, ano. On má ještě 2. Krásný. Takže aspoň nějaký blok a channelme a nazdar a jo. Já už to chápu, ono ti to samo přepočítává ten double, takže i na kartách vidíš aktuální zranění, které tím doublem. Ano, přesně, nemusím teda sledovat ten artefakt, ale vidím to rovnou na té kartě, na tom útoku. A jo, asi jsi mrtvej. Dík. Skill potion, to potřebuju. Choose one of three random skills, skill cards at your hand. It costs... za 0. Můžu si vybrat jednu ze 3 náhodných skill karet, dostanu je do ruky a budu stát 0 tohle kolo. Výborně, a z karet asi nechci úplně nic. Burn. To je další unplayable, těch máme dost už. To je dobrý, ale za dva many. Chceme něco? To máme už jednou. Asi nic. Náhoda či souboj? Náhoda či souboj, tak... Nejsem si úplně jist, co chci. Jestli riskovat teda náhodu, anebo jistý souboj. Co je vůbec ta květinka? Jo, každé 3 kola získej. Jo, a to může 2x za souboj. OK. Těžké je to rozhodování. Může tam být boss klidně. Ale zase je to... Kolik? 20% šance, že tam bude? Máme větší šanci, že tam bude něco příjemného. Objevili jsme zářící tesserakt, který se točil a měnil jemně ve vzduchu. Veme s ním to. Au. Dotkli jsme se ho, ostrá bolest námi projela, následována živými záblesky vzdálené vzpomínky. Čí ale ty vzpomínky byly? A můžeme si přidat jednu bezbarvou kartu do deku, nebo 2, nebo 3, ale s tím, že za 2 ztratíme 5 HPček a za 3
10 HPček, což nechceme, takže dáme tohle. A... OK. Přidej jednu náhodnou bezbarvou kartu do své ruky. sníž cenu všech karet v ruce na 1 tohle kolo. No jo, ale když budou za 0, bude to stát taky 1, nebo to bude furt za 0? Že to sníž. Teď se budu léčit, vlastně to máš pravdu, teď se budu léčit. Když mě to už nebaví vybírat ty karty. chci další souboj. Sníž cenu náhodné karty ve své ruce. To je náhodná, moc velká náhoda. Vyber si jednu ze tří náhodných karet a... Tohle se mi docela líbí, ale nejsem si jistý, jestli teda i karty za 0 budou stát 1 nebo budou furt za 0. Zkusíme tohle. Oh. Objective. Balance must be enforced. Define. Balance. Error. Balance not found. Large object approaching. I'm a Neo. What? Jdeme radši pryč. Tak, odpočinek. Je fakt, že jsem mohl vzít tady ty karty víc, těch karet víc, protože máme ještě bonus k odpočinku, takže... Aspoň zjistíš, jak to funguje? Jo. To zjistíme. Možná. Kaká! Máme tady kakáče. Budu se řvát. 300, to je krásný. A za 20 mi rovnou prdne. Co to máš? Na začátku svého kola se vyleč o 10. Tak jo. Rip. Akorát to krapánek řve, tak já to slumím. Safe and quit. Kdykoliv zahraješ power kartu, jako já zahraju power kartu? Unawakened. This enemy hasn't awakened yet. On spí. Takže když mu dám damage, tak se probudí. Pravděpodobně. Skvělý, což mám tohle. Tak to je bomba. To se hodí. To se hodí. Bloky akorát. Sílu asi nemusíme úplně teďka řešit. Máme bloku dost. OK. Je, máš tam upgrade card hned na začátku, to je super. Jo, já jsem si ho dal, já jsem měl možnost si to vybrat nějak, myslím, že. Někde to bylo. Že jsem si mohl vybrat. Tohle. Bottled Lightning. Každý souboj začínej s Apotheosis ve své ruce. Dokonalý. No ale nic už nezahrajeme. Leda bych dal tohle teďka teda. A to je asi zbytečný otazník. Aj, ještě že ho to netrefil. Spinka, nebuďte ho. Až zabijeme kakáče, tak... OK. Počkej, jak znamená jako awakened? Co to je? Já myslím, že spíš nic nedělá. A tady se píše, že je awakened one. Tak to jsem špatně pochopil.
My budeme potřebovat tolik energie, asi budeme. Není to exhaust, takže to nevadí. A uděláme tohle. OK. Až to, že já nemám co discardnout, to je ten problém. S tím se nepočítal. Shite. 12, 32, to je blbé. Automaticky si to discardlo, výborně. OK. Kolik budeme mít? 26, takže dostaneme 6 damage. OK. Spíš to bude, že má ještě druhou formu. Tak to je super. To se máme na co těšit. Ten se léčí, parchan. 24. Au. Ká, dobrá. Musíme to teďka trošku rozjet. No, vzhledem k tomu, že mám všechno za nula, tak to teďka zkoušet nebudu upřímně. No, skvělý. To je mi k ničemu, když nemáme šivy, ale 15 damage plýtvat na něho. To radši vyplýtvám 12 damage, tyhle dvě karty na tohle a 15 damage dáme tomuhle. Co vy na to? Problém je, že my nemáme žádný blok. Takže sem. Můžeme to risknout a nechat to na orbech. Ale to je moc velký risk. Tak, teď máme dilema, protože máme furt 4 many a nemáme, ale jo, mimochodem, uděláme tohle. OK, 0 zůstává za 0, výborně. A uděláme teďka tohle. Jo, to byla ta power karta. Takže dostaneme za 28 a já nemám stále žádný blok. Dejte mi blok, prosím. Jeden blok, to je všechno. Extra deck. Jo, vlastně power karta. Au. Nejlepší, že on se mi za chvilku zase vylečí doplno. Za 34, no to je hezký. Máme power karty nějaký, prosím pěkně, jenom taková kontrola. Nemáme, výborně, to jsem chtěl slyšet. A tímhle zabijeme tohodle, takže to jsme vypořádaný. Co je tohle? Jo, dobrá. Chceme ho zabít? Nebo můžeme nějak jinak? Asi ne, OK. Tak. Získej energii za každých 5, takže 4 energie, takže 3 energie získáme. Potřebujeme to? Nepotřebujeme. Máme energie dost. A získej 9 blok a další kolo další 9 blok, takže budeme mít 12 blok teďka. A 8 sílů ztratí. Takže to bude asi, nebo 40 blok, ale plejtvat to teďka. Bude se hodit ještě. Dve damage dostaneme, protože dostaneme ještě 3, takže OK. Takhle a nepotřebujeme tohle hrát. Cool. Au. Finále zase brzo. Tohle k ničemu teďka pro nás a budeme potřebovat blok asi víc než tohle, takže
Mimochodem, máme nějakou power kartu? Pro jistotu. Nemáme. Dva random orby. Když dáme dva random orby, tyhle evoukneme, dostane 9 damage. My dostaneme 6 blok, budeme mít 15 bloků. Pak můžeme evouknout, nebo pak můžeme ještě použít tenhle ten. Tím evoukneme tenhle ten, získáme další. Získáme zase ten Frost. A jo, proč ne? Oh, nice. Chceme jít full Frost? Asi musíme, s blokem máme problém tohle, tenhle souboj. Jdeme full Frost. A podíváme se na karty. To je dobrý. To nechci. Možná. Ale tři orb sloty. Proč ne? Ale stále to nechci, to je fakt... To mi kazí trošku tohle. Kartu jsem neměl brát. Tohle je fajn, záleží kolik bude dávat damage, no. Dobrý, to stačí asi. Se mi líbí a konec kola. Tak, bude to bolet trošku za 8, ale... Co se dá dělat? Za 2,20. Za 22, no. Tři orb sloty bychom získali. Počkej, máme power karty? Tohle, tak nic, to nehrajeme. A zahrajeme... Kolik budeme mít bloku teďka, mimochodem? 9. Já bych chtěl hrát tohle a nechat si tohle a pak hrát tohle, ale to je naprd, protože to už nebudu mít manu, že jo? Shite. Kurník šopa. A tak tohle je taky dobrý. Zahrám tohle, tohle a pak tohle. A nebo můžu zahrát ještě tohle, ok. Tohle. Tohle. Channel plasma, nechci, díky. A teďka můžeme zahrát toto. Co budeme asi potřebovat, tohle je 9 a to je 20, takže to stejně dostaneme 2 damage. Zahrajeme tohle. Tak. OK. Dobrá. Výborně. Chtělo by to ještě... Jo. Chtělo by to ještě tu kartu, kdy to dostávám na začátku kola, i ty orby, ten, tu pasivní jejich schopnost. Ne, ne, teďka, to je docela dobrý, ale... Musíme tohle. Aj, jsme na tom blbě, jsme na tom velice blbě teďka. Nejsme na tom blbě. Použijem tohle, protože stejně přijdeme o ten orb. A tím ho evoukneme xkrát. Ne, já to nemůžu zahrát v tomhle pořadí. Protože pak nebudu mít manu na tohle. Šaj, sakra. Myslím, že jdeš veškerou manu. A jo, já jsem myslel, že zahraju tohle, evokneme tohle, posune se to, boom, jeden tam nahradí, ale na to není mana. Takže smůla. A když to zahrajeme opačně, tak tohle vytlačí tenhle orb, ten se evokne, to je v pořádku. Ale pak tohle už hrát nechci. My dostaneme 6 blok za ten evoke. Takže budeme mít 17. A nemůžeme evouknout úplně všechny, teda mimochodem. Nazdar, Godfrey. Musíme furt dělat damage, on se léčí o 10, takže musíme dělat furt aspoň 10 damage za kolo, jako. Nedá se svítit, no.
Dobrá. To je k ničemu úplně ta karta. A navíc je power. Konec kola. Já jsem zapomněl, vlastně ještě dostaneme 6 od toho, takže žádnou damage. Cool. Nice. Co teď? OK. Máme nějaký power? Máme power, nechci, dobře. A Channel One Plasma? Nechci, takže máme pěkně slabý kolo teda. Hodně slabý kolo. Jako velmi slabý kolo. On mi dá za 32 ještě ke všemu. Když zahrajeme power, on dostane sílu ještě o 2. Takže to bude 10x4, to bude 40 mimochodem. Jop, jsme v můžu evoknout tenhle sen, získat aspoň 6 blok a 9 blok za to dohromady. 6 a 3, takže 9 a nic moc. Co je tohle? Třeba tam něco bude. Two shifts, tak teď no. Random skill into your hand, it costs 0 at random power. Power nechci, skill, ok, skill. Díky, velice mi to pomohlo. A jo, bloky si tady necháme teda, damage, block. A whenever you play power, kdykoliv hraješ power kartu, nebudu hrát power kartu, díky. A tohle taky nebudu hrát, takže jop. Teď musíme přežít tu damage, no. Bude bolet. To bolelo hodně. Grand finále. Zase jsme... Oh, 8 damage. Počkej. Olala, uděláme tohle. Čeho se zbavíme? Co diskárdneme? 11 blok a 6 blok, to je 17 blok. A tohle. Přijde, můžeme to zahrát všechno? 1, 2, 3, 4, můžeme. Tohle nechci ale hrát teda. Zahrajeme tohle. Tím trigneme tohlensto. Další útok bude tohlensto za 34. Tady bude nějaká další karta, ale zahrajeme tohlensto a tohlensto. Tím dostaneme blok 20. Kolik? 4 plus 6, takže 30, takže jsme v klidu. Příští kolo získáme energy a příští kolo budeme mít ještě 11 bloků. To by teoreticky mohlo fungovat. Loop. Grand finále můžeme discardnout, protože to úplně jako nepotřebujeme teďka. Jasně. Takže 9. Takže tohle je za 34. Tohle je power karta, já jsem ji chtěl zahrát. Ještě, že jsem se radši podíval. Okay, takže tohle nehrajeme. Dáme. Máme dvě many, dvě energie, takže dáme tohle. Máme 24, respektive 30. A on nám dá jenom za 22. Krása. Bude zase na 152, se vyléčí. Zase 22, ještě že tak. Teď jsme v bezpečí, dáme tohle 100. Ne, dáme tohle 100. Pokus se orby... pokud se orby počítají dvakrát, by se počítal i blok. Jo. Ale byla by to power karta a on už by dělal ještě o 2, by měl sílu plus 2, takže to by mě asi... No plus 2 vlastně a já bych dostával 3-3. To je fakt možná, no. To je fakt. Protože já bych dostal 6 navíc, že jo? A on by dělal maximálně 4 navíc, protože víc jak 2 útoky zatím nedělal. Dělal vždycky jenom buď to 22, anebo ne, 8x4 dělal, ne? Nedělal 8x4.
nedělal 8x4 náhodou, to by pak bylo 10x4. Takže 40. Takže ten armor by nebyl lepší. Myslím si, že by to nebylo lepší. Ale bolí mě z toho hlava, takže radši ne. Tohle mi k ničemu. Máme nějakou power kartu? Nemáme, dobře. Máme 9 blok a příští kolo 9 blok, takže budeme mít 17 blok a 6. OK, to by šlo, 23, to je krásný. Ale prvé zahrajeme tohle. A dáme tohle sto. Hele, ale tohle si zahrajeme. Počkej, tohle si zahrajeme. Nebyla to power karta? Ne. Počkej, jak to, cože se stalo? Nic se nestalo právě. Sníž cenu všech karet ve své ruce na 1. Tenhle souboj. Jo, už to tam je. Jsem nějak přehlídl? To vypadalo, že tam je furt stejně za many. Dobře. Power nemáme žádnej, OK. A teď bych potřeboval, co tam je? No, teď bych potřeboval ten. Ta uprostřed stála 4. Že jo, že to tam furt bylo. Že to tam furt bylo za 4. Nazdar draku, vítej. OK. Tohle dáme. A dáme si tuhle kartu. Tahle sice dává víc blok, ale tahle přidává i další kolo blok, takže to vlastně víc. Není exhausted? Není exhausted, dobře. Boom. Boom. Boom, boom, boom. To je zbytečný dávat, protože budeme mít 23. A tohle nemáme, takže je to k ničemu, takže... Tak. A Dark by se rychleji nabíjela, v podstatě tam Dark Orb je tvá tajná zbraň, kterou pak dorazíš bose. Jo, ale nemám jak evouknout, to je ten problém. Leda bych měl ty tři orby, jakože teďka bych mohl tři náhodný orby, tím bych to evouknul. Nebo dva tyhle evouknout a pak mít tu x-kovou na evouknutí toho dalšího, to by bylo dobrý. Ale power nechci. Drawcard, blok. Jo, on má 8x4, no. 32 mi dá teďka, ale máme blok, takže... Kolik máme bloků? 25. 25 a 9 je 34 a 6 je... Jo, to by stačilo. Musíme zahrát všechno. Kolik máme money? 4. Všechno nezahrajeme. Shite. Nezahrajeme, OK, v pohodě. Měl jsem zahrát prvé draw. Oh, 10 blok. A my nepotřebujeme 10 blok, my budeme mít 34 a 640. Nebo... Jo, to zahrajeme stejně, abychom měli příští kolo aspoň. Okej. Jedna power, druhá power, třetí power. Oh. Channel One Dark. Channel One Plasma. Teď to můžeme v podstatě risknout, víš co? Zahrajeme tuhle kartu, evokneme tohle, posune se to. Zahrajeme tohle, evokne se, posune se to, takže další bude tenhle orb. Bude zde. A pokud tady máme tu x-kovou kartu, která evokuje tenhle orb, ten orb na téhle pozici, tak bychom měli vyhrát, protože to je x plus jedna, takže... No, takže by 4 many plus 1, 5, takže by to dostal za 200, takže by byl mrtvej. No jako, jo, no problém je, že já nemám žádný blok, víš, teďka. 6 bloků, 15 bloků.
7 dostaneme. Jsme na 12. Já se podívám, co je dál. Sakra, není to tam. Ale tohle dáme do háje. To je grand finále, no. Paxicht, vítej. Díky za follow, vítej, vítej. Je tady grand finále. To je ale blbý. 8 blok. Blok. To asi nech... Počkej, to tím evoknu vlastně. Ale jenom za těch 41. Nebo za víc, 48. Grand finále nepoužiju, já vím. Za 48. Kolik to bylo? Za 14, jo? 50, 62. Ani. Plus tohle ještě teda. 62, 74. Furt málo. Furt málo, sakra. Dostaneme za 7. Tak nic nemůžeme hrát teďka v podstatě. Jo, on ještě bude na 111 vlastně. Já vím. No nic, jdeme. Tak budeme mít za 22. To bychom teoreticky mohli přežít ještě. OK, 13 blok. Dostaneme 6 blok, to jsme na 19, potřebujeme ještě další blok nějaký. 40 blok, stále se mi nechce plýtvat. Ožem tyhle dva bloky. Asi nepotřebujeme, takže to je jedno. Blbý je prostě, že mu nic neděláme, no. Teď bude za 32. Teď bude za 32 a to bude bolet. Je to tam. Možná. Počkej, matematika. A 6 a 6, 12, takže budeme na 20. Takže dostaneme 12 damage, takže bychom byli KO, ale máme ještě nějaký. Nemáme. OK, takže jsme KO, ještě to neuděláme. Dobře, když to uděláme, budeme mít 55, tohle zahrajeme, takže to bude 4 many, 4 plus 1 je 5, je mrtvej. 5 krát 55 je více než 109. Teď jestli to teda funguje takhle, jak si myslím, že to funguje. OK. A funguje. Haha, GG. Aha, ne GG. On ještě není probuzený. Shit. To asi nemá cenu teďka dávat, co? A ono to je asi jedno. No, nemá, nemůžeme. Bude mít zase 300, ne? Tak to jo. A furt se léčí o 10. Tak to je hnus, ale... A...
Jsme kaput, no, tady nemáme co. Já jsem si nevšiml, sakryš. A to už jedno, jsme... To už nás nezachrání, tenhle ocas. Ještě rčí. Já nechci, ale ještě. Au. Okej. Hezké, no. F. Press F to pay respects. Legendárka za 3. The first card you play each turn is played twice. První karta, kterou hraješ každý kolo, je zahrána dvakrát. Ale za 3 many, ty bláho, tím zabijete celý kolo a vlastně nic neuděláte. Získej 13 blok a nech si ruku, nech si karty, co máš v ruce. To už máme tohle. Udělej 9 damage a další kartu, co zahraješ, dej na vrch balíčku. Je zajímavé tohle. Jo, počkej, to jsou jako všechno, co jsem... Aha, já myslím, že si mám vybrat. Okej, to jsem odemkl všechny 3, dobrá. No, tak. Tu už jsem jich probudil i mazlíčka vedle v pokoji, tak to se mazlíčkovi omluvám. No, a tím teda jsme završili tenhle run. The Daily Climb jsem ani nehrál. Si musíme někdy zahrát. Já myslím, že jsem hrál tohle, že jo? The Ironclad? The Silent? A co je tohle? Tak to jsem nehrál. Počkej, tak co jsem to hrál? The Daily Climb? To jsem možná hrál ten Daily Climb asi. Jo, to bylo asi ono. Protože to vám náhodně hodí ten. Zvláštní. No nic, celejte se. To bylo asi pro dnešek všechno. 3 hodinky za náma, akorát to vyšlo. A jo. Zítra teda očekávejte, co se videí týče. No, já jenom ještě asi se rozloučím v rámci videa, protože já nahrávám a půjde to na YouTube. Ahoj YouTube, zamávejte, jste na YouTube. Vlastně nejste, chat tam není, takže jo. Tohle ze Slay the Spire všechno a určitě si zahrajeme někdy nějaký další run, budeme pokračovat, je to docela sranda, moc pěkně udělaný, hezky, v podstatě to držejí stále tu hru naživu, což mě překvapilo a nemyslel jsem, že se jim to povede a daří se jim to a je to super, taková hezká změna oproti těm v uvozovkách pay to win karetním hrám a jo, Slay the Spire, super hra.